Krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině v Karlovarské KV aréně zahájilo činnost v úterý 1. března. Postupný nárůst počtu uprchlíků před válkou na Ukrajině si vynutil fungování v non-stop módu za účasti desítek členů personálu, který zajišťuje prvotní potřeby rodin. KV Arena na 100% naplnila pojem multifunkčního centra multifunkční haly, protože v současnosti tam funguje Krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině. Toto centrum založil Karlovarský kraj ve spolupráci s Hasičským záchranným sborem, ale na tom provozu se podílí celá řada složek. Po příchodu do vyhrazené části KV arény se lidí ujmou dobrovolníci z řad Ukrajinců žijících v našem kraji, ale pomáhat přicházejí také lidé z ulice nebo členové neziskových organizací, například Armády spásy nebo Člověka v tísni. Úplně první je potřeba, aby měli zajištěné ubytování. Teprve s potvrzením o tom, že jsou ubytováni v České republice, v Karlovarském kraji, tak teprve potom si mohou vyřídit ty další kroky registrace. To ubytování zajišťují na místě hasiči. V případě, že mají zajištěné ubytování z vlastních prostředků nebo od obcí nebo od svých známých příbuzných nebo jiných dobrovolníků, tak postupují s tím potvrzením dál k té registraci. Pokud nemají ubytování, tak hasiči jsou napojeni na centrální registr ubytovacích kapacit. Vidí tak přesně volné kapacity jak v Karlovarském kraji, tak i v okolních krajích. Zatím i ta poptávka se stíhá pokrýt těmi volnými místy tady v kraji. Do toho systému se registrují ubytovatelé z řad nejrůznějších běžných ubytovacích zařízení, hotely, penziony, ale i soukromníci. Poté, co mají vyřízeno ubytování, pokračují v registraci. Lidé získají na místě také potřebné povolení k pobytu. Policisté na místě v tomto krajském asistenčním centru pomoci Ukrajině vyřizují v současné době občanům Ukrajiny víza. Převzali vlastně tuto činnost od odboru azylové a migrační politiky ministerstva vnitra. Zároveň také na místě máme i krizové interventy, kteří jsou zde k dispozici občanům Ukrajiny, aby jim pomohli v té jejich tíživé situaci. Jsou to také policejní preventisté, kteří se zase snaží ukrátit dlouhou chvíli těm nejmenším návštěvníkům nebo nejmenším občanům Ukrajiny a rozdávají jim různé omalovánky, snaží se s nima hrát a zabavit je, aby to čekání nebylo tak dlouhé. Zároveň je nutné se o ně postarat v rámci té humanitární pomoci, to znamená, jsou zde zajištěny základní životní potřeby od hraček pro děti, kterých je tady velké množství každý den, po základní potraviny až po nějaké hygienické potřeby, které ty lidé využívají přímo zde na místě. Někteří uprchlíci také potřebují psychologickou podporu. V průběhu toho, jak dojíždějí vlastně lidé, kteří utíkají z Ukrajiny, tak na ně doléhají tady vlastně potom, co se dostanou do bezpečí, dostanou jídlo, pití a jsou tady v teple a organizují v podstatě doklady, které tady potřebují vyřídit, tak samozřejmě, že na ně doléhá ta situace. Řada z nich má na Ukrajině své syny, bratry, otce, staré lidi, kteří nechtěli v podstatě přesadit do jiného prostředí, takže tam s nimi někdo zůstal, kdo hlídá jejich domy, obydlí. A samozřejmě ta situace na ně tady doléhá, takže potřebují se vypovídat. Někdy potřebují takovou to prvotní ošetření, první psychickou pomoc, tomu říkáme. Někdy stačí prostý dotyk, anebo jenom prostý rozhovor o tom, co je teď trápí a co prožívají. V centru je rovněž stánek se zdravotníky, kde je poskytováno základní ošetření. V úzké spolupráci s Karlovarskou krajskou nemocnicí zajistí i výdej léků na předpis, například na vysoký tlak a další. V centru funguje nepřetržitě také pracoviště Všeobecné zdravotní pojišťovny a v pracovní dny také pracoviště Úřadu práce. Za prvních 5 dní prošla centrem téměř tisícovka lidí. S ohledem na předpokládaný další nárůst příchozích se centrum rozšíří i na plochu kluziště a další prostory. Dosud měli lidé možnost odpočívat nebo se umýt ve stanech hasičů, nově se tyto potřeby budou řešit pod jednou střechou. Hasičský záchranný sbor Karlovarského kraje rovněž uvádí do provozu informační linku pro občany Karlovarského kraje, kteří hledají informace o tom, jak mohou materiálně i finančně pomoci, kde mají nabídnout ubytování a další údaje. Telefonní číslo linky je 950 380 180 a volat bude možné v pracovní dny od 9 do 18 hodin. Kontakt pro veřejnost do Krajského asistenčního centra pomoci Ukrajině 724 139 770 a 723 640 133. My bychom však chtěli všechny požádat, aby
zatím počkali s organizováním dalších sbírek materiální pomoci, aby byli trpěliví, protože Hasičský záchranný sbor i Karlovarský kraj budou postupně definovat ty potřeby té materiální pomoci, a sice konkrétní potřeby. To znamená, že když bude chybět nějaká komodita, tak to okamžitě dáme veřejnosti vědět, aby věděla, na co tu pomoc má zaměřit. Karlovarský kraj také zprovoznil speciální stránku se souhrnnými informacemi v českém i ukrajinském jazyce na krajském webu.